Často jsem si pokládal otázku, kolik peněz musím mít, abych o sobě mohl říct, že jsem bohatý. Záleží na tom, v jakém věku bych se na tuto otázku ptal. V 10 letech bych za bohatství považoval třeba 10 000 korun, ale o pár let později už bych to tak slavně neviděl. Někdo může vidět bohatství, když má 1 000 000 korun, ale v dnešní době to nestačí ani na bydlení, takže jsem přemýšlel dál. Zkusil jsem tedy trochu počítat, abych se dostal k číslu, kolik pracující člověk za svůj život vydělá peněz. Řekněme, že jeho plat bude 23 000 korun měsíčně, což je podle statistik asi průměrný plat v České republice, i když tomu tak vůbec není. Dejme tomu, že začne pracovat ve 23 letech a skončí, až mu bude 63. To máte 40 let aktivní práce. 23 000 korun krát 12 měsíců krát 40 let je 11 milionů 40 000 korun. Z tohoto hlediska, tedy částka 11 milionů korun, taky nemůže být považována za to, že jste bohatí, jelikož stejnou či podobnou částku vydělá za svůj život každý plně pracující člověk. Dokonce ani dvojnásobek, 23 milionů korun, není z mého pohledu bohatství, jelikož to vydělají dohromady třeba dva manželé. Dalo by se to tedy brát tak, že bohatství je něco kolem 30 milionů korun, jelikož to dohromady za svůj život ani dva průměrně pracující manželé nedají. Na druhou stranu se domnívám, že to skutečné bohatství neurčuje bankovní konto, protože ne všechno se dá za peníze koupit. Člověk je bohatý tehdy, pokud má dobré přátele, na které se může spolehnout. Dělá věci, které mu dělají radost. Jeho rodina je mu oporou za každých okolností. A v neposlední řadě miluje a je milován svým partnerem nebo partnerkou. Tohle všechno dohromady má větší cenu než o něch 30 milionů korun. Nemyslíte? A jaký názor máte vy? Kdy je člověk skutečně bohatý? Kolik peněz musí mít na svém kontě? A nebo o peníze vůbec nejde? Na váš názor se těším v komentářích pod videem.